našim kňavalům, vítáme vás v druhé části našeho novinkového mega videa s maminkou. A přejeme krásnou neděli. Ano, takže já opět tady vítám maminku. Maminka určitě brzo natočí přečteno, já už ji do toho tak jakoby postupně dokopávám, protože lidi se určitě budou ptát, takže odpovídám. Přečteno bude někdy v roce 2022. Já už jsem taky teď ale některé knížky včera představila. Jo, a tak dotočíme to, ať je to kompletní. Opět jsme tady my, spousta knížek a spousta pejsků. Ano, takže vás vítáme. Tak, já teda rovnou začínám a jdem na to. Takže Mé lži je od paní autorky, od které už máme doma jednu knížku. Je to prostě další thriller, jako já nevím, maminko, ty asi taky trošku cítíš jakoby určité přehlcení thrillerama, že? No. Ano, je přetrillerováno, takže tohle je prostě další thriller. Opět je tu tajemství, jde o to, že hlavní hrdinka se vrací do městečka a pátrá vlastně po své kamarádce, která tam zmizela, nebo spíš zemřela, tak. A budou se odhalovat tajemství. V temnotě, to je jako ano, další thriller, ale pozor, tohle by mělo být extrémně dobré, extrémně kruté. Je to druhý díl, takže asi je dobré si předtím napřed přečíst to v mysli vraha. Ale toto opravdu ukazuju i tobě, maminko, tohle by měla být perla mezi thrillery. Máme tu vraha, který je velice zvrácený a sadistický. Jo, ono stačí, když přečtu tohle video s dívkou drápající nechty víko své rakve, patřilo k tomu nejhoršímu, co Zoe kdy viděla. Ještě víc jí však znepokojil popisek experiment číslo 1. Takže asi tak. No, teď tady mám Klíč, což je naopak historický román. Krásná obálka. Ano, teďka od paní autorky ještě vyšla další nová knížka, kterou jsme teda zatím nekoupili v knihkupectví, ale máme ji v hledáčku. A je to klasika u paní autorky. Prostě současnost se prolíná s minulostí. Opět tu půjde o druhou světovou válku, pokud se nepletu. Ano, je tu dopis od nějakého Billyho, který ví, že se nezachoval hezky, doufá, že tím dopisem ještě může všechno napravit a napíše od 4. září 1939. Takže Klíč, hodnocení úžasné, ta knížka láme všech na srdce, tak uvidíme, jestli zlomí i naše. No a Krámek s hedvábím, to je knížka, která se vrací do 60. let, nebo spíš takhle, rok 1952, Indočína. Je tu 18-letá hrdinka Nicole, která žije tak trošku ve stínu své starší sestry a zamiluje se do mladého rebela Trena, který nabízí útěk před problémy, zatímco Mark, okouzlující americký obchodník, je mužem, o kterém vždy sněla. Jo, počkejte, tak doví, do koho se vlastně zamiluje, že? Každopádně Krámek s hedvábím je fascinující příběh o temných tajemstvích, sesterské rivalitě a lásce uprostřed protivenství na pozadí okouzlujících časů koloniálního Vietnamu. Já z historie Vietnamu nevím skoro nic, z této doby taky skoro nic a tahle knížka je velice dobře hodnocená. A toto je konečně poctivý historický román, já mám strašnou radost, protože mám pocit, že historických románů, jak thrillerů vychází kvanta, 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 tak historických románů mi přijde, že vychází málo poměrně. A tohle je z období starověku, je to z prvního století a vlastně my tu máme Židy, jo, že vlastně Židé postanou proti Římanům. A na pozadí je tu vlastně příběh Ester, nebo spíš asi v popředí je tu příběh Ester, která byla prostě od malinka strašně zvídavá, chtěla všechno vědět a teď právě už je dospělá, ona se má provdat vlastně z rozumu, je to dohodnuté manželství a právě potom se stanou ty události, že Židé postanou proti Římanům a my sledujeme příběh hlavní hrdinky na pozadí těchto historických událostí. Můžeš to řekni, ty tři. Jo, tak já tady mám Lucindu Riley, ztracenou sestru. Jak jsme říkali v minulém videu, jsme vám ukazovali knížky od té paní autorky Rachel Kane, že zemřela na rakovinu. Tak Lucinda Riley bohužel také zemřela na rakovinu. Já jsem jí hrozně fandila, strašně jsem jí sledovala a prostě velice mě to zarmoutilo, ta zpráva, že zemřela. A ona bohužel tu svoji sérii vlastně ona sama už nedopíše, protože ona těch sedm sester vlastně, nebo šest sester, nebo kolik jich vlastně sedm. Je. No, jo, sedm sester, tak tohle je sedmý díl,
Takže ona jakoby o každé té sestře knížku napsala, ale pak ještě měla přijít knížka, taková má pocity si z pohledu toho jejich tatínka, no prostě měla být ještě osmá, taková uzavírací, a tu teda bohužel možná to napíše někdo za ní, třeba ji měla rozepsanou, ale ona sama už ji nedopíše. Takže tahle knížka je nádherná, ale vlastně to její vydání tady v České republice bych řekla, že tak doprovází spíš smutek ze ztráty Lucindy Riley. Já z té knížky mám sice radost, ale kdykoliv prostě vezmu do rukou, tak mě právě zalije ten zármutek z toho, že Lucinda Riley nás opustila. Cesta bez konce, tak to je tady jenom rychle, jo, protože to je prostě další díl té série z první světové války, je to rodinná sága od tady té autorky, která napsala populární dynastii Morlandu, kterou teda my doma nemáme. Je to prostě rodinná sága, která popisuje život rodiny Hunterových a jejich služebnictva v Anglii. Tady je třetí rok války, takže rok 1917. Tady to napsáno. 17. Tady. Ano, 1917, to je první světová válka. Ta rodinná sága je taková, bych řekla, trošičku pomalejší, ale já ji vnímám jako takovou oddechovku, takovou odpočinkovou záležitost. No a teď teda vezmu teda ještě toto Zmizelá patikářka, to je knížka, která je krásná, mě se moc líbí. A je to historický román, ale takový jako okořeněný právě tím thrillerem a napětím. Protkaná právě jedy, pomstou a tak dále. My tu máme 18. století Londýn, malý bylinkářský krámek a tam právě je apatikářka Nella, která místo léku na ženské neduhy prodává jedy, aby se její zákazníci jednou provždy zbavili mužů, kteří je trápí a tyranizují. A právě ten osud té hlavní hrdinky té bylinkářky je ohrožen, když jedna z jejich klientek udělá fatální chybu, jejíž následky se táhnou po staletí. No a potom tam máme druhou linku, kdy máme ctižádostivou historičku Caroline, která má problémy v manželství, utíká před nimi do Londýna a právě začne vlastně rozplétat příběh tady té apatikářky Nelly, protože začne řešit právě záhadná úmrtí mužů, která před těmi dvěma sty lety spíš zužovali Londýn, takže se to začne všechno rozplétat a jako těžko říct, jestli to byla vražedkyně, že? V podstatě jako asi nějak, když tedy prodávala, tak teoreticky byly vražedkyně vlastně ty ženy. Ano. Ale ti muži byli zlí, no, takže jo, tak takový, za mě takový zajímavý, velmi lákavá anotace. Ona se trochu vymyká těm ostatním knížkám, tady ta kniha. Já tady mám jakoby taky ještě další thriller, který by mohl splynout takovou trochu tou šedou cestou s těmi ostatními, o kterých jsme už mluvili já nebo Irča. Nicméně tady je třeba zajímavé to, že na začátku najdou opuštěný dům, najdou tam kolébku s miminkem, které spinká, je spokojené, čisté, přebalené, nakrmené, nikde nikdo. A dole v kuchyni jsou rozkládající se tři těla. Jo. Což si jako myslím, že je docela zajímavé. Hned na obálce je napsáno jeden dům, dvě rodiny, tři těla, tak jestli v podkroví žije nějaká utajená rodina, je to nějaká sekta, nevím, ale rozhodně už kvůli tady tomuto si tu knihu ráda přečtu. Další společenský tvor, to je kniha o přátelství do dvou dívek, jedna chudá, druhá bohatá. Ta bohatá té chudé všechno kupuje, oni spolu začnou kamarádit až moc a ta chudá si začne jakoby trošinku přivlastňovat život té bohaté. A sama se zvědavá, jak to dopadne, jestli to bude jenom jakoby takový společenský román o přátelství do dvou dívek, možná mírně psychologický, nebo to spadne do thrilleru. Myslím si spíš to druhé, jsem zvědavá. Tady teď a tehdy, to je trošinku bych řekla možná až do sci-fi knížka, protože je z budoucnosti a je také o cestování časem. Takže těch knížek je jak perel mezi fazolemi, takže si ji nesmírně vážím. A ona bude v podstatě si myslím, tady je napsáno, aby zachránil dceru, půjde kamkoliv a kdykoliv. V podstatě to bude možná i trošičku i z rodinného života z té budoucnosti, což se moc těším, to je docela fajn, protože ta budoucnost je v roce 2000, no tak už to nejde strašně daleko, 142, no tak to už máme za chvilku, taková strašná budoucnost není.
Nicméně on hlavně hrdina po spackané misi uvízne v 90. letech minulého století, pak se z určitých důvodů musí vrátit zpátky, tam najde jinou rodinu, kterou, než kterou měl. No, za mě určitě pecka, protože se také vymýká těm knížkám, které teď chrlí knižní průmysl. A těším se na ní. Jo, to je hezky řečeno právě. Petra Soukupová, Věci, na které nastal čas, je to česká autorka, pro mě neznámá, těším se. A moc se mi tady líbí to, že život se v podstatě nelze naplánovat nějak extra moc dopředu, takže tady jsme u toho žít tady a teď. A tato kniha se vlastně odehrává v rodině, kdy už žijí spolu manželé 17 let, mají dvě děti. Je to taková knížka, spíš si myslím, pro starší generaci, nebo pro, jakože ne, teenagery, rozhodně asi osloví víc mě než Renku, ale já se na ní nesmírně těším. A zkusíme Petru Soukupovou trošku proklepnout klidně i víc, protože mi hodně z vás právě Petru Soukupovou doporučovalo pro maminu. To jsem ráda, že máme tu jednu knížku. Já velice ráda si tu knížku přečtu. Mm-hmm. Pak tady máme nejnovějšího, prostě Nicholase Sparkse, tak to ani nemusím nic říkat, to je naprostá jistota. Je to čtivé, většinou u toho pláčeme, že? Mm-hmm. Protože on nemá nikdy jednoduchý námět a vždycky zabředne někam do daleko jako hlubší tematiky. Otevírá téma rakoviny, což je teď velice populární, nebo nepopulární, ale bohužel velice časté, tak jsem to řekla špatně. Rakovina tady je a docela vystrkuje rušky, takže respekt před ní a na spárk se těším. Nevím, jestli tam bude nebo nebude téma rakoviny, chraň bože, ale prostě u něho vždycky ta romantická linka je hrozně krásná a je to taková kniha, která je opravdu ze života, tam není nic úplně jasně bílé nebo černé a za to jsem vždycky hrozně moc ráda. A poslední, kterou teď ukáží, je Obyčejné lhářky a to mě docela zajímá, protože tady v podstatě v anotaci píší, Emma je krásná, bohatá, znuděná, Lucie truchlí nad ztrátou manžela, obrací každou korunu. A co mají společného tyto dvě děvčice? No to, že prvotřídně umí lhát. A lhaní prochází celým jejich životem a oni díky lhaní v podstatě asi bych řekla, že způsobí něco, co se jim možná nebude líbit. Jsem sama zvědavá, jakým směrem se ta kniha bude ubírat. Ona má pěkný obal. Já bych řekla, že to nebude o lhářkách, ale alkoholičkách. Ale v každém případě jsem zvědavá, kam tyto dvě ženy doputují na konci knížky. Jedy? Dobře, Krutá hra. Od pana autora vyšla kniha Věrný čtenář, což je knižka, která taky jako hodně, bych řekla, hnula knižním světem. Hodně lidí jí četlo a ona je právě taková jako překvapivá a docela drsná. A na podobné vlně by měla být i ta Krutá hra. Jo, že prostě docela drsný thriller s překvapivou šokující pointou, se super twistrem. A mně se na tom líbí ten námět, že tady v podstatě se zmizí dva mladí blogeři, přičemž oba dva byli velice známí, slehla se po nich zem, oba dva měli desítky tisíc fanoušků a v podstatě poslední stopa, která po nich zůstala, je fotka, asi teda na sociální síti, kterou zveřejnili, kde je zachycený deštěm bičovaný maják na skále uprostřed moře a pod ním zlověstná báseň, báseň popisující jejich smrt. Tak to přijde takové jako docela, no a takové jako lákavé, takže Krutá hra, těším se moc, ale předtím se teda těším i na toho Věrného čtenáře, protože to má taky úplně psychonámět. Potom Šifra, tady tu knížku, pořád mi říkala mamka o ní, že ji viděla právě na Instagramu a já jsem si podle obálky říkala, no to bude asi nějaká detektivka, ale vlastně díky mamce jsem si pak přečetla anotaci a ono to fakt zní hodně dobře, protože my tu máme hlavní hrdinku, která vlastně, když jí bylo 16 let, tak jí se podařilo utéct sériovému vrahovi, který už jako jí chytil a chtěl jí zabít, ale jí se podařilo utéct a teď v podstatě po ní znova půjde po těch letech. Jo, takže já bych prostě si řekla, tyjo, to je nějaká další detektivka, ale mamka mi říkala, na Instagramu. Na Instagramu mý kamarádi, které sledují, i velice chválili. Ano, taky se na ně těším. Takže jsem strašně ráda, vidíte, že občas i mamka takhle mě jakoby ovlivní, že mi o nějaké knižce řekne a ovlivňují nás taky ty sociální sítě. Takže děkujeme všem, kteří taky takhle tvoří něco online o knížkách. Potom nová Irsa, Poprava, a vyšla už teď zase další nová Irsa, jsem ji viděla v knihkupectví, jak jsem tam byla večer, takže už jakoby je nový díl. Irsa, ta taky píše docela drsně,
A tady teď přesně nevím, jo, že vypadá to, že je to sebevražda, ale protože má přímo uprostřed hrudi zaražený hřeb, hodně hluboko, tak potom z toho vyplyne, že to teda sebevražda asi nebyla. Tahle série je strašně dobře hodnocená, takže se těšíme, on má se ten hřeb je i přímo takhle ano. Na té obálce. No, potom Telefon po půlnoci, Tess Gerritsenová. My jsme tuhle knížku koupili proto, že je to Tess Gerritsenová, kterou máme doma kompletní. Nicméně ona vyšla u HarperCollins a ta knížka vyšla v originále už před několika desítkami let, pokud se nepletu. A bude to spíš romantický thriller. Patří to k začátkům tvorby Tess Gerritsenové, předtím než začala psát tu sérii, jak se to jmenuje, to Preskoliová nebo... Tam to, co je tam strašně moc. Takže tohle je její jakoby raná tvorba, jo? Takže si nemyslím, že to bude tolik dobré, jako ty trolery, co vychází teď. Ale bude teď. Zajímavé si přečíst jednu z jejich prvních knížek. Je to prostě Tess Gerritsenová, jo? Tady máme hlavní hrdinku, která se strašně zamilovala do prostě super muže, který byl chytrý, pohledný, hodný, všechno bylo dokonalé, ale jednou o půlnoci zazvoní telefon, kde jí neznámý muž oznámí, že její manžel zahynul při požáru. Nicméně potom se začne o to všechno zajímat spoustu i podivných lidí. Teď ta hlavní hrdinka zjišťuje, že on asi nebyl tak dokonalým mužem, jak se na první pohled zdálo a těžko říct, jak to tam vlastně všechno bylo. Takže za mě myslím si, že bude to romantický thriller, trošku slabší Tess Gerritsenová, ale protože je to Tess Gerritsenová, tak je u nás doma. Tak, já tady mám humorný příběh, první pravidlo nezamilovat se, dva zlodějčci jsou jak oheň a led a mají spolu zorganizovat v podstatě loupež století. Takže takové knížky, takovou anotaci jsme ani snad ještě nikde nečetli, takovou knihu. Viděla jsem nějaké filmy, ale knihu ne a proto se na ní těším. Je to asi nenáročné, oddychové a humorné, což je fajn. Knihopectví poslední naděje, také to je v podstatě další romantika, která asi bude velice pěkná. Ona má knihopectví, k ní si přichází odpracovat nucené veřejné práce herec, který je takový trochu herec lumpík. No, myslím si, že se spolu do sebe zamilují a že tam ta romantická linie bude určitě převládat, bude to možná i trochu legrační. To je trošku jak Let's Dance, že? Jo, ano. Let's Dance milujeme, měli bychom se na to znova podívat. Tak, tady asi v podstatě další taková dost podobná romantika ona a on. Žena, její život se obrátí najednou během chvilinky vzhůru nohama. On, který přijde o zářnou kariéru sportovce a dají se dohromady a v podstatě co z toho všeho může vzniknout. Takže já si myslím, že tyhle dvě knížky budou jakoby ne dějem, ale jakoby způsobem on, ona, že převrátí se život vzhůru nohama, podobné. Dál tady máme Pro sebe jako stvoření. Tak toto se mi líbí, protože tady je téma svatby. Mají mít za 3 měsíce svatbu, ale ona zjistí, že svého snoubence má plné zuby a chce vycouvat ze svatby. Ovšem, když někdo ze svatby vycouve, tak bude platit ta jeho rodina veškeré náklady, které nejsou malé, protože svatba je honosná, obří, velká, luxusní. Takže oni si začnou jakoby sami dělat různé naschvály, aby ten druhý z té svatby odstoupil. No a jsem zvědavá, jestli nakonec teda svatba nebude, nebo se nakonec během těch naschválů do sebe zpátky zamilují. Sama jsem zvědavá. Tak tohle všechno může změnit, takže to je knížka zase. Romantika, my teďka jdeme, vlastně to je všechno i jako krásně, když to dám k sobě. Když se podíváte, tak to je to Dobrovského, ten red. Oni jsou tak jakože krásně i jako k sobě ladí barevně. Co všechno se stane, když se mail pošle místo jedné osobě někomu úplně jinému, nejlépe všem. Takže zase humorné, určitě tam bude romantická linie, bude tam nějaké možná úklady. Těším se na to, protože tady píší, i nešťastná náhoda může stát na počátku vztahu na celý život. Takže pro ženy. A mě by vůbec nevadilo, kdyby se mnou mamka ty novinky točila, protože ona tak krásně umí popsat ty romantické knihy. A ty zase krásně popisuješ mamka to, ona si to právě tyhle knižky vždycky kupuje spíš jakoby mamina. Jo. Já jako to do romantické literatury chodívám na Jelenka Brouzdá, trilery a historické literatury. Škoda, že se mnou ty novinky tak je budu točit, tak povídám. No, jo, budeš, no to neříkej radši, zase to nebude. No, každopádně třeba občas. Na zabití, tak to je knížka z levných knížek, taky. Asi já bych ji přešla.
Jo, prostě další thriller, ale to je tak dobře hodnocené, že je to tak chytrý thriller, inteligentně napsaný, že vás chytí, pohltí, strašně čtivě napsaný a hlavně takový originální, že něco takového tu ještě nebylo. Nevím, jestli na zabití ještě v těchhlených knihách je, ale jestli jo, tak doporučuju, koukněte se potom, protože tohle by fakt mělo být naprosto super, něco, co vás strhne a bude bavit od začátku až do konce. A v podstatě, o čem to je, jo? Tak abych to zhrnula, tak tady máme podnikatele, úspěšného podnikatele, který se jmenuje Ted. On zbohatl na internetových startupech a při čekání na odložený let z Londýna do Bostonu v podstatě se seznámí s neznámou Lily, která se s ním dá do řeči v letištním baru. Ona je velice přitažlivá a z nezávazné konverzace, už jsem toto, se vyklube důvěrná hra na pravdu a při opilí Ted se svěří, že ho jeho manželka podvádí. Lily zcela vážně prohlásí, že někteří lidé si nezaslouží žít a bude-li chtít, pomůže mu ženu zabít. Ted netuší, že Lily má své vlastní temné tajemství a tak ve chvíli, kdyby to snad ještě šlo, před jejím návrhem necouvne. Nevím, jak na vás působí ta anotace, ale věřte mi, že komentáře na tuhle knížku jsou vážně super, že to je jízda. Takže jsem velice zvědavá, ta knížka je totiž prý úplně jiná, než se na první pohled zdá a nemůžu se dočkat. Jsem zvědavá fakt, co na to řekneme. Potom Náš dům, tak to je další thriller dobrovský. Tady se nastěhuje rodina do domu, přitom jakoby v tom domě pořád někdo bydlí, nebo spíš, jo, tady to je, že nastěhuje se do domu na londýnském předměstí, rodina právě ho zakoupila, na tom by nebylo nic zvláštního, kdyby to ovšem nebyl váš dům. A vy jste ho rozhodně nikomu neprodali. Takže já vůbec nevím, co si o tom myslet. To jsou takové ty anotace, že jsou vlastně záhadné, ale zároveň lákavé. To budeš číst. Jo, ale jako vypadá to dobře, jo, a i ta obálka je taková zajímavá, že tak vlastně barevný dům, černobílý dům. Snad to bude napínavé. Já? Ano. Dobře. Tak já tady mám třetí polovička. Ta kniha ve svém čase byla úplnou senzací. Taky Instagram. Na sociálních sítích. Já sleduji Instagram. Někomu se líbila moc, někomu se nelíbila skoro vůbec. Jde o to, že hlavní hrdinka Sky má před svatbou s bohatým přítelem, který ale se začne jevit něčím nebo někým jiným, než jak vystupuje. A ona bude jakoby odhalovat, že ji vlastně využívá jenom pro svoje docela zvrácené záměry. Jsem zvědavá, nebo tady píší jeden milostný příběh, dvě manželství, tři verze pravdy. Sama nevím, o čem kniha bude a ráda si ji přečtu, abych zjistila, jestli patřím do té první poloviny, které se líbila, nebo do té druhé, které se nelíbila. Ráda tě poznávám, to je romantická kniha, líbí se mně, že tady píší chytrá romantická komedie Netflixové generace. Musím se přiznat, že i my jsme propadli kouzlu Netflixu. Díky Zdendovi, no. Díky Zdendovi a díky Kubovi, že jo, vlastně který jako první o tom mluvil. No. Já jsem nikdy Netflix neměla, nikdy jsem v podstatě netušila, když jsem četla knihy a v hodně knihách se píše, že hrdinka si zapla Netflix. Je to fakt prima a tady vlastně tam jsou i horory. Půjde o seznamování, jsou tam i krásné seriály historické. No, i horory. Půjde tam o to, že hlavní hrdinka Eve uzavře se svým agentem dohodu, aby pomohla překonat jemu tvůrčí krizi, tak se začne seznamovat s náhodnými muži, ale bez pomoci internetu, prostě tak, jak se to děje ve filmech, nebo jak to tady píší, dělává Hugh Grant. Takže jsem zvědavá, ale opravdu kniha má vysoké hodnocení a líbí se. Takže to bude taková taky asi jako prima. Já mám ráda, když jsou tam nějaké jakoby zauzlené situace a nějaké takové nepředvídatelné situace. Prostě situace, které píše sám život. A poslední kniha Zaříkávačky. Dokážou léčit holýma rukama, ne všechno je v jejich moci. Kniha se odehrává, abych teď řekla přesně, v méně známých končinách Itálie, tady píší. A je to v podstatě o ženách, takzvaných zaříkávačkách, lidových léčitelkách. Je tam hlavní hrdinka Sára, která se vrací po letech do starobylé vesničky.
aby tam našla samu sebe a žila tam její babička. Jsem zvědavá, ona bude určitě ta kniha také trochu se vymykat, protože to není ani romantika, ani thriller, ani historická vyloženě kniha, ani literatura faktu, ani sci-fi, ani válečná. No, jsem zvědavá, aby nebyla moc psychologická, ale je strašně dobře hodnocená. Takže také ona trošinku vybočuje. Tak jsem zvědavá. Tady toto určitě za nás obě dvě. Thrillerů je strašně moc, ale tohle, maminko, přeště si to brzo. Ano. Tahle knižka Láme rekord je strašně dobře hodnocená, protože je opravdu strašidelná, temná, nervy drásající, že ji čtete a bojíte se jít na záchod a mrazí vás v zádech. Ano. Toto je duchařina, myslím, že ne demonařina, duchařina. A fakt by to měla být pecka, prostě staré sídlo, duchové, fakt temnota, zlo. Toto bychom si měli dát někam co nejdřív na přečtení. Ještě když teda říkala, promiň, že ti skáču do řeči tady o těch duchách, tak musím se přiznat, že čtu teď Darcy Coates, tu nejnovější, a tam je těch duchů tolik, že já se nebojím mít na záchod, že oni chodí všichni se mnou. Je to až jako nudné a je to pro mě natolik svízelné dočíst, já jsem asi, mě chybí posledních pár stránek dokonce, že jsem už začala číst nejnovější Lindu Castillo, která je opravdu boží. A až furt tam tu Darcy Coates mám rozečtenou a musím ji teda konečně dorazit, ale já se u ní strašně nudím, protože tam je málo postav, furt do kolečka duchové a je to strašně nudné. Můj názor, já vím, že se lidem líbí, já to respektuji. Můj názor je, že mě se nelíbí. Tak doufám, že toto bude lepší. Darcy Coates, taková pohádka. Tohle by fakt měl být temný horor. To, tady to fakt bude... Darcy Coates je pohádka proti tomuto. Nudná poslední pohádka. Slova, Linda Green, ona napsala, až tady nebudu před pěklou za pikolou, máme doma, až tady nebudu, pokud se nebude to, tak jenom to. Asi, no. Každopádně tady zajímavý námět, babička, která umře, mám pocit. Ano. Ona v své vnučce řekne poslední přání, aby se postarala na děti, o děti, které jsou nějak na konci zahrady. Ale ta vnučka jako vůbec neví, co to znamená. A ono je to docela psycho, jo? Že ona řekne, ať se postará o děti, a ona tam pak najde kosti. Ano. Takže já nevím, jestli tohle třeba taky nebude duchařina, ale velice mrazivé. Jako rozhodně rozkrývá nějaký starý příběh, jako já mám ráda. Ta anotace je dobrá. No a Malá tajemství, to zase zní jako prostě další thriller. Je Jennifer Hill. Právě. Je super autorka, ta píše super. My ji máme oskoušenou, ona totiž vycházela u Baronetu. Ano. Škoda, že Baronet už nevydává thrillery. Ale ty její thrillery jsou výborné. Takže my máme rádi Jennifer Hill. Oni jsou takové decentní a inteligentní. Ale taky docela drsné. Ano, dokážou být. Jo, tady hlavně hrdince někdo unese syna, ona po něm pátrá, to je v podstatě téma té knihy. Možná bychom to přešli, protože bychom si řekli takových knížek, ale prostě Jennifer Hill, proto tady je. Dobrá, tak my vám děkujeme, že jste sledovali toto video. Kdyby vás něco zaujalo, tak když byste si ty knížky koupili přes odkaz v popisu videa, tak podpoříte tím knihákov. Kdybyste se rozhodli pro jiný e-shop, tak můžete tím podpořit naši smečku, když nakoupíte přes Gift, jsou tam skoro všechny e-shopy a pomůžete nám tím. Takže moc děkujeme. Děkujeme. Já moc děkuju mamince, že tady se mnou byla. A já děkuji vám. Ano, děkujeme, že jste nám věnovali svůj čas. Maminka snad tady někdy v budoucnu v tom přečtenu ještě a třeba ji někdy dám i na stream, protože teď budou pravidelné streamy. Takže maminko, děkuju ti, děkujeme vám. A přejeme krásný zbytek neděle. Ano. Mějte se fanfárově. Ahoj. Ať každý den stojí za to. Pa, pa, pa. Ano, ať stojí za to.